Čaute, tu je Borec a vítam vás z ďalšieho videa z LoLka. Dneska hráme znovu Hekarima Jungle a je tu so mnou Hobo. Pozdrav. Čus. A Jaraki. Taky čus. Já hraju Caitlyn. Áno, a Hobo hrá supporta Jarakimu. Barta, no. Tak idem na žabu. Já protestoval, já nechtěl jít supporta, takže musel jít Hobo. No, Je to jedno. Jaraki je ženka domáca, takže on Hobo poslúchol. Ano, A on doma mají banány na steroidech. To sa hodí do videa. Takže Banány na steroidy. takže je chcete velký banány, Co to takže je? na fondu. To je... Jarakiču, já doma najče vítám. Kamery. Wow, Ježiš. normálně to ber. To, Pojď vládit, Hobo, ty ideš prvýkrát Barta? Len taká Ano. otázka. No tak vidno. Neviem, či Lucian má lagy, alebo No, tak máš... Ne, Jaraki. troli. Pojď, Jaraki, pojď. Jaraki ho aj tak nezabil, je to Bože. lama, no. Musí sa uznať. Tak to ne. Ja zajdem, ujša, Jaraki, jaua. bože. ale musí tak, já si to, že i tak ani jeden nemáme samen rozpělý. A že k tomu on nemá poťák a bude pozdě na farmě. Aha. No aspoň. Ale Bobek. Treba, Jaraki je optimista, treba na tom hľadať pozitíva. Na čo sem ideš? Aha, no Ečko hodí, to je rozumné. Ale když tak mi hledejte bobky, jo. Když uvidíte nějaký bobek, tak mi hledejte. Dobre, môžeš ísť. Pardon. My je nevidíme. Hop, hop. Abo my je nevidíme. Kvečko. To máš jedno. Počkám si chvíľku. Takže museli- A dobre, idem. Hop. Máme si poťáčik. trošku Riven je na blbý, topu že proti mi- Nasusovi. Je trošku blbý, že mě Lucian kantruje, ale to už je vedlejší. No. Jaraki chce piknúť Jinxku, ale viete ako to je, keď neviete koho máte ísť. V poslednej sekunde spikol z Vayny na Caitlyn, ešte potom vrieskal, že Jinx! A nestihol to. Smlouva. Ne, já jsem nepikl z Vayny na Jink, tam na Caitlyn. Já jsem pikl z toho, z Luciana, jsem neplně Luciana. Ale Tak jsem radši, to je protože vedlejší, to je jedno. Já bych nesnesl hrát s Lucianem proti Lucianovi. To mě baví. To aspoň, no veď Mirror, to neznášam ani ja, keď idem proti tomu istomu čempovi Mirror Áno. mod. Mirror mod, ha. Jaraki, až budeš mít málo HP, tady máš tuhle kravinu. Ale nepreč. Hádať. Neviem, mám dosť, aha, poďak mám ešte jeden to preto. Super, Riven má fruzba na topu. Skvelé, na bod, netreba mi nikde gankovať, takže asi tak. Šup. Já se budu snažit hodně hejtovat z toho Luciana, asi nějak těma kvečkama. No, A budeš pasivkou. musieť. Oni majú supporta, koho? Jaraki, čekaj, já si jdu pro bobky. Oni majú jungle Nidalee a supporta majú Lulu, takže Lulu ťa bude asi viacej poukovať. Bart. On hrá Barta prvýkrát, takže neviem, či to... Zachraň mě, Super, dej mi to. kvečko. Budeme spamovať zase ešte, že nehráme Urfko, bo by ma sa zvolil malíček. Kvečiek. Ty klikáš na No, kvečko, malíčko. Ty klikáš na kvečko, malíčka. No. Tak někdo má 4, prostě někdo používá 3. A idem pomôcť tej Riven. Dej mi to! No. Vidíš, Aj tam go jde. there, choď preč. Viděl jsi ten play. Viděl jsi ten play. Ne. Já se nedělám teple, já se dělám jen na své play. Tak to máš blbý. Ale ja som si Aby mal ťa zobrať poučila, Ghosta, že ja si som zase mudrý. Aha, ty máš Ne. ghosta. Tak teď Tak, to je fej trošku. Idem radšej back. škoda, já jsem to žil. Ja som, neviem prečo som si vzal flash a nie Ghosta, trošku som na to Jedno. pozabudol. Protože Super, jsi no. No to je... A to nevadí. A Ani to Riven jedno. trošku Dobrý. failila.
toto... Nemal som ísť asi tak grill do toho na Susana, a nevadí. Ganknem na to viackrát a dobijeme toho na Susana. Ale aspoň je pro nás výhodný, že já na rozdíl toho Luciana umím normálně farmy. Nemám manu. A ty jsem mrtvej. Tak chraň mě. Jdem na mid. Dělej, máš tady bobek. Nemáš bobek, nemáš Mohl by bobek. si jít na bod, máte to tam fajně pošnuté, easy double kill. Já se měl na bobky. A jdu podál pasti. Já nemám manu. Tak to byl pro gank. Ak ho nebiješ, oh thank you. Je, prosím. Prosím. Já bych chtěl pasivku hodit do něj, ale on... Tak, toto nebyl moc vydarený gank. Já si chvilku počkám a to já vám heal. Pôjdeme, asi prvý pôjdeme, neviem, talisman možno. Ale asi nie. Já bych první šel junglicí item jako. Ale... Ale... Dobře. To je tvoj názor. Ale nie, samozrejme srandujem. Můj názor je vždycky ten pravý názor. Tak? Bum. Já jsem pozbíral bobky, čekaj. Výborně. Má... No, skoro plný život. Aspoň ví, jak se proti němu hraje, že jo? No. Idem tam na bot. Máte to tam fajne pušnuté. Aj midka je pekne pušnutá, som bližšie, takže... Ale nemám flash, to je... A já nemám manu. Dostal to, borec. I go there. Sakra. Ach, dobrý. Nemají salmoners. Taky nemám salmoners. Ale no tak, na čo ste do neho išli, keď som tam išiel? Mali ste si normálne... Poďte mi pomôcť. Protože ono za mnou stejnou. Já jsem si chtěl napsat bobky, ale tak... No 100 miliona! Poďte mi pomôcť s tým dragom. A jak já mám pomoct drakom? No, že tam prídeš a budeš mi dávať autoataky. Bart. No poď mi pomôcť! Si hluchý, alebo áno? Já chci Luciana. Já tu pod sem. Luciana. Ty Lucian. Nebudu dechat. Dávaj mi healy, Bart. Hobo. Já to mám velkou minu. Já to flashu. Tak nebudu to flashovat, ale... Veď Jaraki. Čo blbneš? Díkam. Na čo si, keby si nám šiel pomôcť s dragonom, tak... Jo, jenomže já tady přicházím o hodně velkou farmu a já aspoň potřebuji moji výhodu v té farmě. Já potřebuji moji výhodu aspoň v té farmě, když už hledám. Takže nemám dosť many, mohol by som ísť sem kúpnúť vás. A veď mám obidva buffy, ja idem toto. Idem si na blue, máme luxku mid. Buba many, ako? Zas neviem písať. Idem asi prvé redko. Už som si myslel, že mi to po counter junglil. Pomoc! Vidolka! Tam je to. Je, ona má blue. Super. No, jde back. Sure. Ty sure? Sugar! A nedala SS? Nedala SS. Lux. Ale ešte keby chcela, tak by ho zabila. Mohol by som ísť na ten top. Riven čeká na správnou příležitost a ten Yasuo je trošku pekný failure. Dobre, mám ulti. Idem back, mám... Já mám furt větší farmu než Lucian. Jo. Ja neviem písať zasa. Ja to tu má, nevidím na to. Kurňa, neviem čo mám. Hop. A Hekarimovi je maxovať dobre všetko, podľa mňa. Hop. Mohol by som ísť na ten bot. Idem vám na bot, mám ultinu, šmarím ju tam a double kill.
Keby som mal toho ghosta, to by hodne pomohlo. Taky Ja som ano, zase já taky nechytám. Hop, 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 Drž hubu, prosím. hop, hop, dva. Poď sem, zabite ho ju. Ne, Jaraki. Co děláš? Prečo si radšej nezdrhal? Oplatilo sa ti to? Dwarf? Ano. No, ona ťa zabila. No ale má to support. A mohol si prežiť ešte. Nemohl. No keby si Já jsem išiel... tam dal jenom past. Já jsem tam dal jenom past, aby se chytila. Máte jedno dobrý, nevadí. Je to Worf 5, takže to máš jedno. Mohol by som sa aj pozrieť na bu. Co som No tam... úžasně, a teď mě Oj. přefarmí. No já jsem o to vyprdnu, teď mě přefarmí ten Lucian, jo. To jděte ho tak někdo zašikanoval. Jděte mu tak... Jo, kde mám si... Hoď mu tam tu ultinu, Barde. Hoď to po něm, ať nemá tu farmu. Hoď to po něm. Ať nevyfarmí. Dobre, Jaraki. Ja som tu nedal ani jeden game ešte poriadny a... Farmí mi to. Aj tak Farmí mi vyhrávam. to, jo. Ne. No ja neviem, kde mám gankovať. Nikde nejdem gankovať, idem si farmiť. Nikto nechce gank. Děláš tu gang. No, bot pôjdem. Všichni jste tam gang. No, Ja teraz som to odtiaľ odišiel, bože. Hele, děje se, já tam pak hodím tak geniálně ultimu, to je... No, to chcem vidieť. Oh, Hej, fuck. čujte, za chvilku tam budu ilumináty z těch mých znaků. Ne. Tak, nejaké pro skills. Ultinu síce som použil, ale to sa oplatí. Choď to preč, kamarát. Seberem si. Kamarátka moja. A chytej. Ne, já to nechytím. Ide na top. No, Nida. I think. Nida. Co děláš? Oh, na bot. Preží. Ocenil jsem jejich damage. Preží, prosím ťa, pekne. Môžem mi tam ísť na ten bod, ale... Ale vy idete asi back. Ale ja nemám ulti, takže... Já ještě nejdu. A je tam Nidali. Je tam Midari. Tam mě nestihne, tam mě nestihne. Ale my Ja jo. tam nestihnem dobehnúť. Ne, Jaraki. A co jsem měl dělat? Nevím. Já je sorry. Tohle je šikana. Kam jsem měl, kde je? Že by si zdochol do rána patkan jeden malý hnusný. Tak nič, prečo sa mi neoplatil. Chcel som zabiť toho hnusného Luciana, ale... On Lucian už je štve. On má healy strašne, aj mňa už štve. Ježíš. Mě štve tím, že má větší farmu. Nemůžu farmit. Dej mu. Hoď mu tu Jaraki očku. chill. Nebudu. Ty dement. Veď ma zomriem. Idem back asi. Nejdem tam skákať, lebo tam je to Nidali aj Lulu. Kašlem na to. Idem si pofarmiť. Lux se umře asi ne. Alebo idem na mid. No, aspoň asi z toho Yasuo sme zabili. Dúfam, že ma nezabíjajú. Nech to farmu. Ještě jednou na nějaké minion, na Poď šáhnu. mi pomôcť. No tak problém, dobrý, pohoda. No, Já chci použít ten Tam tunel. vůbec házíš ty ultiny. Kde máš furt tu ultinu? Ty vůbec nepoužíváš ultinu, kolikrát používáš tu ultinu? Ne. Asi jednu, možná jednou. To je úžasný, ale ta ultina je docela dobrá. Nice. No, podarilo sa mi zabiť toho Yasuo, aj keď on zabil Luxku, no. Keď sme do neho tak išli, no tak aspoň dačo. 11-5 vyhrávame. Mi dali na to púd zabíjať toho Jožefa. Botu, rýchlo. Sakra, mám botu. Mám použít ultinu. Už to mám nejaké speedy. A zás mám double buff a ja som si to aj nevšimol. Idem na bot. Hej, Jaraki! Jaraki. Nejdeme si dělat na manu. Alebo idem. Idem tam, chlapci. Co to bylo? Ale nemám... Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo, hobo? Tak abych se zachránil, ještě jsem tam mohl mít nějakou šanci, vidíš? Že teď tady třeba teď jsem to krásně zdržel.
Teď jsem krásně zdržel tu hru. Ty Áno. máš toho kill. Máme dva mají asist. Idem Dragona a nemám smite. A já jdu farmit, protože ten Lucián mě štve, jak mě začíná přefarmovat. A je tu nedali aj. No smite. Ja nemám smite, chlapci, ja musím. Tak tam nechoď, hlavně když tam máš smite. A je tam nedali. Bacha, ona to smajtne. Ona to smajtne, no ja som to vedel. Jak kdybych to neříkal. No tak ja... Ne, to bylo špatné. Ja som vedel, To že nikdy to neměl chodit, smajtne. když máš smite. No to Prostě, když už- Riven do když toho už- šla. Ja som... A teraz mu smite, no super. Tady potřebuju ještě na... Už mám na ně, ale já se ještě počkám, já ještě potřebuji nějaké poťáky. A bez poťáku nepřežiju. Hele, pojď, hobo, kde jsi? Nech si Hobo, po to búči, Tady jsem, čo? už tam jdu. Čekaj, já tam dojedu, kde se lítáš? Shit, nevyšlo mi to. Neboj, už tam letím, Jarek, Neboj, nenechám tě zemřít. To se dělo hodně, ale to se... OP support bar. Už je ho, No nemám ulti. Oh fuck. Trefo ničím, Mŕtvý. trefo. No Luxka jeho, prečo si vybral práve Navid práve Luxka, taký bot čempión. Aha. No Lol, super. jak mě trefil to Tak Magic? oni to pekne začínajú otáčať, akože chlapci. No, protože ta nejdelka, to je, já jsem neměl manu, já jsem měl jít back. No měl. A ako s vami redko. Ty furt lítáš, a jo, ty jsi mrtvej. Ja som išiel na mid ganknúť, ale nevydalo. Ježíš, to má 24 sekúnd cooldown, chlapci, to je moc. Potrebujem sem nejakú pomoc. Dobrý. Ten jejich na susi nemá žádný staky, takže to bude v pohodě. No zatím. Zatiaľ no. No. Má 100 staků. Není moc. Aha, jsem skoro ve 20 minutě, to je to odemalo. Oni tu nejaké. Ničí nám tam. Či nám tam varničky, hej? Poď. Jo. Redko tu nemám, ko sa mi ho nedali, ko som zomrel. Svinia jedna, však ja jej ešte ukážem. Môžem zabiť toho Yasua. Dúfam. Zabijem ju. Já nevím, já si nehodlám playovat manu. Chcem ty hovne. No, mne dojde to. Nebo To jo, máš menu, to rozumím. pojď po ní utinu. Čekej. Nebo diveneme a ty hodíš utinu pod turetu. Spíš na turetu. Neboj sa. Maj sa. Já taky dám, když tak Magic Journey. Aha, nedali. Fakt, ja som si ho nevšimol. Manu. Máš, dobrý. Poď sem ty hovna. Lauty. Škôlavec. Nemám manu. Ja musím zase back. Ne. A on si ide po farmu. Oh, Good job. damn son. Idem, son. A idem toto. Extreme. Ty čo by sa na mňa buďko, neviem. Idem sa pozrieť na jej. Já si Skvěl mi kurfischer. Na Ano, back. také Riven by ho mohol zabiť. Riven má skore. Riven má 7-3, chlapci 4-3. Jaraki, ty máš iba infinitu, teraz čo má Lucian? Tiež. A ty si zaraz na Ale teď jsme dobre. teď nedali. Dobre. A ideme to ideme vavárnuť a idem dopreč. Ale on mě countruje ten Lucián, on mě Dobre. countruje. I need help. A ja nemám zasa ulti, teraz ma zabijú nás. Ja nemám ulti, chlapci. Tam. Mám 3. Poďte mi pomôcť. Good job. Good job, Lux. Můj to. To je přišla. Riven. Bard zase Ne. Výborne.
Uvraždili sme to tu. No nie, na bot. Jaraky, pojď, Jaraky, chci si projet. Au, pomoc! Čo je? Veľká tam je. Kde? Delaj. Poďte na bot. Delaj portál, delaj. Jedem. A nemám ulti. Jajo. No, výborne. Pekný záber. Poďte sem. No, good job. A ona je mŕtva. Ne, daj mi to. Poďte. Mám ulti. Ale nemám mečko. A však. Nemám tu nič. GG! Surrender, akože prečo neviem, ale... Tak, toto bol Borec a čus.